Vyšegrádské 2018 now for the victory ceremony of this year's Vyšegrád Cup. Ceny budou předávat. Awards will be given out by Petr Kroll, Česká republika, Czech Republic. Mariusz Jędra, Polsko, Poland. Jan Štefan, Slovensko, Slovakia. Matyáš Lenčer, Hungary, Maďarsko. Soutěží družstev in the team competition na třetím místě, third place, se umístilo Polsko, Poland, 1496,5 bodů, 1496,5 points. Second place se umístil tým Slovenska, Slovakia. 1503 body, 1503 points. Vítězi se stali, the champions are družstvo České republiky A, team Czech Republic A, 1539 bodů, 1539 points. Jednotlivců, now the best lifters by category. Mezi juniorkami, junior women, byla nejlepší reprezentantka Maďarska Veronika Mitiko. Among junior women, the best lifter was Veronika Mitiko from Hungary, 221 points, s výsledkem 221 bod.
Mezi ženami byla nejlepší závodnicí Beata Jung z Maďarska. The best woman is today Beata Jung, 246 points, representing Hungary, s výsledkem 246 bodů. Mezi juniory byl nejlepší polský reprezentant Marcin Izdebski, 345 bodů. Among junior men, the best was Marcin Izdebski from Poland, 345 points. A mezi muži byl nejlepší Kamil Kučera, jediný závodník přes 400 bodů, reprezentant České republiky, družstvo A. Among men, the best was Kamil Kučera, Czech Republic Team A, 404 points. Děkuji všem zúčastněným organizátorům za účast a shromáždíme se ještě pro závěrečný snímek. I would like to thank all the athletes for participation, organizing team, for again organizing the wonderful event, and we will see you next year.